vás zdravím a hlavně Štěpánko tebe. Já jsem ti slíbila, že ti odpovím na otázku, proč si myslím, že by měl tvůj pořad pokračovat. Protože věřím, že to má smysl. A věřím, že nejsem jediná, kdo si to myslí, protože tvoje sledovanost stále stoupá. A když jsem viděla včera tvoje vlastně prošení, ať ti lidi podpoří, tak jsem si vzpomněla, že ti dlužím tuhle moji odpověď na tu otázku, proč by to mělo pokračovat. Protože sdílení je opravdu důležitý. Když si vezmu těch celou řadu pořadů, který si už udělala, a teda klobouk dolů, krásná práce, tak každý, kdo to viděl, si musí uvědomit, že naprosto úžasní lidi, kteří tam seděli, a od začátku do ne konce, protože ten zdaleka není, a věřím, že až jednou bude, tak opravdu až do toho konce, to budou pořád stejně krásní lidi, kteří nám mají co sdělit, kterým nedáváš žádný hranice, žádný mantinely. Já si pamatuju na můj rozhovor, když jsem přišla, sedla jsem si a ty si řekla, Marcelko, bude to zhruba 30 minut a nestříháme. A já jsem se lekla už jenom proto, že teda mám mluvit na kameru a potom proto, že vlastně vůbec nevím, na co se mě hodláš ptát a do toho mám být vlastně jako naprosto spontánní a na pohodu. A přesto jsem to dala a dneska mi chodí hezký zprávy a hlavně jsem potkala opravdu moc krásný lidi, který mě díky tvýmu videu Štěpánko, a děkuju, oslovili, který mě našli a který mě vlastně měli najít. Kdyby ne, tak by je neoslovila moje vyprávění a prostě by nepřišli. A nebo by přišli určitě, ale měli by tu cestu třeba delší. Potkat se znamená, potkat se máme, nebo se potkat prostě nemáme. Ale jestliže můžeš být tím prostředníkem a můžeš dělat tu cestu kratší, tak si říkám, ano, podpořme to. A je pravda, že těch sledujících tam máš už opravdu spoustu a už jenom proto věřím, že to dopadne velmi dobře, protože každý, kdo se dívá, tak si myslím, že i kdyby, jak říkáš, pošlete mi 100 korun, myslím si, že ten prostor tam je, přestože ty ulice jsou plný lidí, kteří chodí s tím košíčkem a říkají přispějte, přispějte. Kolikrát ani nevíme, kde to končí a bezmyšlenkovitě tam ty peníze hodíme do té kasičky, ani si nevezmeme to, co nám dávají jako odměnu zpátky, protože nás to nezaujalo, nebo prostě jsme to fakt jako kolikrát dali bezmyšlenkovitě, vím to podle sebe. A tak si říkám, tady to dávám s naprostým vědomím do projektu, který pro mě má smysl. Takže pokud chcete Štěpánku podpořit, přispějte. No a co si myslím a na co se moc těším a doufám, že se to uskuteční, tak Štěpánko, myslím si, že bys jednou měla sedět na opačné straně toho gauče. Takže já se moc těším, že jednou někdo přijde a položí pár otázek tobě, protože možná někdy před rokem, když to vzniklo, napsala si třeba někde svou vizitku, kdo jsi, ale za ten rok, a znám tě díl než ten rok. Vím, že na tom začátku to byla trochu jiná žena, než ta, která provází dnes. A proto doufám, že se objeví někdo, kdo bude mít tu odvahu a sedne si na ten gauč znova s tebou, ale vyměníte si ty role. A na to se opravdu moc těším a už jenom za to by mě teda opravdu jako stálo, ať to pokračuje. To jsem měla ten snílek. No a jinak teda, co mě moc těší, ještě než teda se s vámi rozloučím, já jsem se rozhodla Štěpánku podpořit a věnovala jsem pár marmaterapií, který uskutečním a včera jsem se dozvěděla, že už jsou fuč, už je vyprodáno, tak nějak řečeno, nevím, jak to jinak pojmenovat. A protože chci opravdu podpořit, netušila jsem, že zájem o marmaterapii bude tak rychle, tak
ten z vás, kdo se objedná ještě v průběhu května na marmaterapii, tak půlku z toho dám znova Štěpánce na její projekt. Ať víte, že opravdu věřím, že to smysl má. Teď vám přeju krásný víkend a mějte se všichni opravdu báječně. Naschledanou.